Tak, nazdárek. Máme pondělí a pondělky nejsou zlé. Přišla mi klávesnice, ale co je důležitější, čup. Co to tady přišlo? Co to přišlo, Kolí? Pojď se podívat na to. Pojď se na to podívat. Od strejdy Michala nám přišel nějaký dáreček. Co to bude? Co to tam bude, co? Je to na závodák, myslíš? Na třícu to je? Tam. Kde? Na bávo to je? Co? Tady. Na tohle bávo, na tohle ne. Na to, co je u Davida ještě. Co? Na závodák. Čepy. Redukce. Od strejdy Michala. No. No. Tada. Tada. No. Konečně máme vice swap. Pěkně drahá sranda. Počkej, nech mi kameru ty. Ty to chceš natočit? Tak, co tady ještě máme? Jo, unibaly, šup. Krása. Modrý štěstí. Nebo radost, nebo jak se tomu říká. Asi ne. To je všechno. A myslím, jestli tam nepřibalil nějaký tisícovky na zpátek. Sakra. No. Tak konečně nebudeme mít raidovej kit za 3000. Jsem zvědavej, jak to bude fungovat. Hrozně se na to těším. Něco nám chybí, nechybí nám něco náhodou. Ne, adaptéry, jo, ono je to tadyhle, dobrý. Tady. Tady jsou ty adaptéry, které se našroubujou na tady ty těhlice. Tyhle ty. Půjde to tam našroubovat? Jo. Jo. A je to další dílek do skládačky. Tak, ještě vám chci ukázat tohle. Chci to zničit, ale takovýhle libovej pohár. Je hezký pohárek, Kolí? Jo. No, takovýhle nádherný pohár. Hrozně rád bych řekl, kde to vzniklo. No, motorka, no. Ano, a to je strejdy, vej, ta není naše. Hrozně rád bych řekl, kde tohle to vzniklo a jak se to vytvořilo. Ale zatím nemůžeme, ale díky moc, super. Tak, ahoj, tak máme tady pokračování dalšího dne a přišly nám další díly. A já moc krát děkuju Standovi Holevovi a All4Drift za tyhle ty dveře vypadají asi tak tisíckrát líp, než bohužel než to, co jsme měli. Není tady konečně problém s těma pantama, který jsem musel udělat. Jsou krásně lehoučký, tady vyřízneme akorát na DTM-kovej rám a fakt jsou libový. Tady máme vlastně víko ještě zadní, už se bude co vidět, prostě zadní klasický víko. A pak máme ještě kapotu s těma výdechama. Zároveň teda už tady je, jo, mám tady ještě palubovku vlastně. To jsem zapomněl, to je ještě zabalená, to jsem ještě ani nerozbalil. A tak jo, taky rozbalíme. Akorát já nemám odlomovák určitě. No, samozřejmě, že nemám. Tak, aspoň ji rozbalíme, když už jsme tady. Já ještě ani neviděl. Toto je dvě buce. Šup. Ještě jedné. Šup.
Tak. Šup. Teď se mi to zbláznilo. Tak. Teď se mi zbláznila kamera. Šup. Takovouhle palubovku máme libovou. Se těším. Moc se těším, až to je. Tak, další, co přišlo konečně, tak jsou tahle ta slast. Tady máme teda Sachs Performance přítlačák. Máme keramickou tu a přišla nám vlastně jak redukce, setrvák, všechno na LS3. Tady vlastně ještě nějaká lamela náhradní. Když nebude fungovat tohleto, tak k tomu objednáme hnedka toho tiltna. Tadyhle to jste viděli. Nápravu jste viděli. A my prostě teďka bohužel nemáme čas, protože... Jo, zapomněl bych. No jo, ještě vlastně jedna věc. Tak. Přišel chladič ze Supry. Ňuch, celohliník, co mi doporučovali kluci, takže máme chladič ze Supry, libovej, velký jako prase, protože chladič zůstane vepředu. No a ještě je tady něco. Ach jo, tak já to jdu vyndat. No a co ještě přišlo, že jo? Takovýhle libový sešle, krásný. Chtěl jsem právě, aby to bylo černo-červený, protože závodák asi pravděpodobně bude mít podobnou barvu, i když je to dost ještě neto. Jsou to by marka Futura, jsou docela široký, abych nemusel tolik ubnout. A snad se do nich vejdem, no. Jsou dvě samozřejmě. Pane moc hezky. Už se těším, až budou pěkně zasraný. Super. No. Tak jo, tak to je zatím asi. To je zatím asi vše. My máme nějakého 8.6. a za chviličku nám tady 10. tady máme další závody. Já už tady mám pro kluky ceny. Plus mám ceny na druhý garáži. Takže to tam musím dojet zebrat, musím to dovíst sem, musí se to rozstřídit všechno a 10.6. pravděpodobně tohle video vydám ještě před tím závodem, doufám, takže jede se o prostě další krásné ceny, máme spousty volejů, volantů, blbostí, fakt jako hodně věcí, plus vlastně se rozdávají konečně teďka prize money, vlastně 75 000 korun, což je wow, to je lid, tady ještě prostě nikdy nebylo, takže rozdávají se peníze a vlastně za první místo v pro, tak bude dílenský vozík a tak, takže snad to bude super, snad se to všichni užijou, ta trať je teďka namotaná tak, aby právě byla rychlejší, aby to bylo zábavnější a tak nějak to jako prostě sypalo. Teďka mi tady padají dveře, koukám. Zůstaňte. Ty dveře vypadají skvěle, jsem hrozně rád, že jsme to udělali takhle, protože prostě ty dveře jsou krásně jako kvalitní. Spojení těch laminátů, všechno. Vypadá to fakt jako parádně. Jsem z toho hrozně nadšený. A musí se akorát vyřezat. Klasicky. Klika zámek. A může se na to. Tak jo. Tak to je všechno. A já vás rád uvidím 10.6. na našich závodech. A pak se uvidíme určitě někdy až po závode, kdy se zase začne dělat něco málo na autě, protože prostě bohužel teďka není čas. Přípravy. Jsou 4 hodiny, já jsem od rána měl asi 8 schůzek. Takže super. Tak jo, mějte se. Čejko.